Vlevo! Můžeš držet p***u! Ty idiote! Do p***y! Po mně střelali, nevím. Ticho. Kamo, do p***, proč furt musíte mluvit? Normálně vy máte nějakou vadu, ty kot, že když umřete, že musíte mlít pantem, ty furt. Jsi že kolovrátek Slováček, ty pič. Já jsem již nepovedal. Ne. Ne. Vydrž, Viktor. Mám hamšík! To co je? Upravit nastavení. Páčky. Pravá levá páčka to je která? Drž. Ticho. Já jsem slabý, na to pikujem, když nemám namířené pit. Tak to si ale mohl říct, ty vole, předtím než řekneš 80 000 informací, jak jsi slabej. Řekni mi pit a pak říkej, jak jsi slabej. Co jsi se vzrušil, ty na to. Tak mi řekni pit, kámo, řekni mi info. Nemesis, tam je. Stakla mi hra. Spadla mi hra. Palou si. Kamo, dík za res, bratu. Ale dík Jdeme za ďalej. res. Ale mal by sa vrátiť, kamo. To je kľud. A mám, no. Ale jak sa vrátiť? Pošuju možno. Jo, skáčku nám. Dívej, teďka přijde pík. Dívej. Aha. Baba pík. Jsi to píkl docela. Co jako? Ty jsi udělal zvuk, jako když už seš a ona furt hů... Tati, můžu střílet? Vydrž. Proč nemůžu střílet? Protože teďka to je důležitý velmi. A není to důležité jenom pro tebe. Jakoby Prostě jo. budu mečovat, ne? Počkej. Vydrž, teď zabiju pána. Dobrý. Kokos. Teda plácnu ho. Jo, není? On se ho Vylez ven. nevykope. Dobré, už jsem. Kdy chlapci, čauko. Cool, kopej tu díru. Pome. Kam? Jsi to vůbec neocenil, ty. Prosím. Ne! Já mám rád ty větší, takže. Viktor! Počkej. To je o dost víc, no. Nice. To je dobrý, no. A Takhle se trefuješ do beatu kolikrát, no. To vůbec nebylo vtipný, co ti je. Bylo. To vůbec nebylo vtipný, kamaráde. Já to mám rozmazaný, no, to GeForce Now, ale asi lepší než nic. Jak to vidíte vy, chat? Tu hru. To byl boss, no. Vypadá to v pohodě, jen vlevo dole něco divného. Ale isto nějak ten stone využijeme. Ukáž, jak umřel tento? To je Easy. Ne, kámo, já netrolím, přísahám. No. Kámo, ty b***o jedna! Vyjebana! Skurva! Jsem nejlepší hráč! Co se stalo? Počkej. Jsem nejlepší hráč! Ty k***a! Do p***. Ej! Ahoj, jsem zpátky po 3 hodinách. Myslíte, ho bych zkoušel rolovat? Jdeme tady. Počkej. Ty jsi nejlepší pán na světě, tati.
Děkuju. Chápu, nechávali jsme si to prostě to napětí na poslední klíč. Jsem rád, že to tak vyšlo. Jdeme na to. Aspoň AK 300 euro. Pojď. Ti je hlavu! Tak to ti je hlavu! To ti... Má fakt postmix, to je Čaušik Torvín. Máš nějaký peníze, stav se. Poznal tě někdo v USA? Ne. On skače! Bober! K***er! Krek, on je bober! Jo? To ti poslal na Discord. Ja ti poviem, majú hiši, hit shield. Robokazik je mŕtvý, Robokazik typu A, majú flashhill. Kabat je za mnou, cvikle, cvajné, zimr, ziben 8. Hej vara, jojo vara, robo rara bara. Nebuď hr, mokačino pod schodami, hraj strešnú, krytina. Strešná krytina, žima, lopata nie je ready. To je Joko, mám ťa p***šet. Ja mám Maggie. Držte p***u! Kámo, je to... Je tam. Nie, aj tu bol. Kamo, co hlídáš na tom Bčku? Ti to teraz tam nebol! Ještě jedno kolo, mám Alta 4 a Duapex. Mám říkám jenom tak. Nice, Dart. A na kiku to pojde, kámo. Kamo, ale tu kým ti naloaduje výpo, tak musíš do povedať aká braka dabra. Match point. Akabrakadabra. Zhukni. Čo ti je? Dobre? No, výborné. Už sa to nemutuje, no. Nie, to chod do p***. To sú tí istí? Aj. Jeden držal a dvaja sa obišli. Nic musím ovládat nový objednač. Co? Za tebou! Ale p***, není za mnou. Už to má jinak, viď o tom tady. On je nejlepší hráč! Na schodu. Špiko. Jeden bol double dvere. To je tybe. Skrysa. Nemôžem tady. Jsem bomboklad. Ty seš takovej slabej k***venej. Já přísahám bohu, kámo, že jsi takovej slabej, normálně nicka, troska, která nic nikdy v téhle hře nedokáže. Přísahám bohu. Nic nikdy neuděláš v téhle hře a dobře to víš, kámo. Moc dobře to víš a všichni to vědí, kámo. I tvoje máma to ví, i tvůj táta to ví, proto ti říkají, ať nehraješ ty videohry po škole, kámo. Ať jdeš dělat něco smysluplnějšího. Ty slabá na kryso. Tenhle čas stojí za začínám díky němu být tupější víc a víc. Halus, jako, že tam máš ještě nějakou rezervu, Peťunkanze. Dobré, malý kom. Dobré! Yes! Ty k***am! Dobrý! Yes! Ty můj k***o! Jo! Co? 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 What? Kurva! Ještě na ten p***aný útok, kámo, skurnej! Vyjebanej, co neumím dočnout! Jednu věc! Do p***, kámo, já jsem takový vyjebanec. Ty p***, kámo, že jsem na to šel s tímhle svým skurvým buildem. Pojeb by byl mrtvej, kámo.
Maje bych šel s tím bleed buildem a už bych byl, vole, na dalším bossovi, kámo. Já jsem takový co si dokazuju, kámo. Souls hráč, pojený. Ty dokázat všem ostatním, že jsem nejlepší, kámo. P***na skur... Viktorská. Tupec. Je, kámo, nic nepiš. Nic nepiš, kámo. Ani kamaráda nepřivítáš doma, ty namyšlená raperská k***o. Kámo, sorry, jestli jsi přijel dneska, tak se ti strašně omlouvám, Fety. Dneska je zrovna jediný den, kdy mě absolutně nezajímáš. Do p***, to co je? Jsi ho poslal ta... Ne, kámo. Ne, nebude mi padat hra, nebude mi to padat. Ne. Zapomeň, kámo, zapomeň. Zapomeň, že mi to bude padat, kámo. Fety, dobrý, já se ti omlouvám. Já se omlouvám. Fety. Beru zpět, vítej doma, kámo. Rád tě vidím, kámo. Čau. V pohodě jsi měl let. Všechno dobrý? Yes! Yes, ty k***o! Yes! Yes! Ty k***o! Ty p***o! Já versus ty! Pojď! Buccaneer! Já versus ty! Já! Začal mi volat stavby vedoucí ze stavby, co nám dělá barák. Kamo... Pety, je to sladký jak p***, o tom. Trochu. Jak trochu? Trochu. Tak si tvoje čuchni přímo. Trochu? Trochu. Nikdo s tím nemá problém, vole. Kamo, to je nejsladší voňavka, co jsem kdy... Je to trochu sladký jak kořeně. Jak trochu, kámo. Má bych si líznul, kámo. Jo. Jako asi dobrý za mě. Jakože marketing dobrý, že to je sladký, podle mě bys to tak měl nechat. Nevím, jakože extra sladký mi to nepřijde, já jsem na to zvyklý už. Jako ještě mi nikdo neřekl, že to je extra sladký. Je to sladší, to bych jako řekl. Ty jsi to udělal tak, že když budeš v nouzi, že si to můžeš i vypít. Tohle jsou oblíbený sny. Dobrý je to, kámo, dobrý je to. Dobrý je to. Dělej, předveď to. Ale sladký je to, sladký je Je to. to trochu Hodně. sladký, jo. Slyšíš mě? Chceš jabko? Hej kámo, dej mě rovnou, já to zežeru ze země tady. Tamhle to, mi to nahrň na lopatku a já to Jo, tak Kalin kopíruje 50 Cent, asi se nebavím. Ne, to je, ale Já dívej. znám jenom toho červa z dětství, víš co? Dívej, Paul. Do p***, není tam vidět nic. Pak Kalin, vole, viděl jsi to? Jo. To je p***, kámo. Kámo, Dunu by si směl kouknout, minimálně jako Já kouknout. jsem neviděl pořádný film, třeba 10. Bacha, p***o! Jsi normální, vole. To je ale že tu hru znáš, vole, tam běžel nějaký duch, ne, tak jsem ti to řekl. Chat, vy byste tomu jméno nějaký. Já mám jedno chat. Já mám jedno chat. To jste asi pochopili. Post-mix Melon. Co ti je, ty k***? To, že si nemusím To co má na sebe ty k***? Gragas? Prostě najít, co se přijde teďka. Fokus, ultimátní. Ze spoda tabulky hore, takzvaně. Gecko mi oblíže na konci této hry. Dívej. Vypuste mě. Swing. You need to go with him with orange, because two players more than one player. Nice. Ještě matematika. Dobře to pročekoval celý site, cením. Kouknul a šel lamplant. Dívej na něj, kamo, to neví kde je. Čemu po něm střílí ten typek? Bro, brother. Zatapoj, mu řekni. Za tebou?
Barrel. Shoot barrel. Ruský brother. No flash. Barrel. Here. Prosím, on flashnul sám sebe a vyhrál, kámo. Shoot, defuza. No ti je, s kým hráme. Tam on to vyhrál, si predstav. Se spýtaj, jak sa ho spýtam, že či hrá na kormidle porušil. Ty dává bomby, kámo. Ale, už jde ven. No pojď, jde. Pojď mu se ven, kámo. Yes, ty kot! Suck my dick! Zbědí zkušený! Hlavně tady ten krabák, ty kot! Vypanec. And mentally imprisoned in one idea. One horrible ideas. One one idea. I have only one thought. One conviction, one certitude, condemned to death. Ještě tam bylo jedno slovíčko, ale to až... Doporučuju kopřivou vodu na růst vlasu, kopíš do targetce, počkej. Kopřivová voda. Hledám, kdo se ptal. Počkej, jdu ti pomoct. Boom! Se otočil na mě, kámo. Jo? Ty Chcel, aby se otočil. kámo, zkus to ještě jednou a zkus aplikovat český pravopis do toho, co napíšeš. Nice komplex. Výsledová mapa, no, hlavně pre nás. Tam si ale nemohl děti, hej, ale mohl si ich napríklad jebať vody a také veci. Jaj. Aha, dobre. Takže to keď sa v Prahe stane, viem, za kým pôjde do policie. Proč se říká nakladně a ne vkladně? Nevím, nikdo to neví. Prostě se to tak říká. Oh, hello baby. How are you? Hello baby. Ne! Co? Ne. Co se děje? Co se děje? Kámo. Vypadal jak Melichar, ale Melichar už tam nebyl dlouho, kámo, v té schránce. Stála tam jenom ta schránka, kámo, takhle. Takhle jsem ho potkal, říkám čau. A chvíli jsem tam stál, kecal jsem tam, on nepromluvil ani slovo, pak promluvil a říkám, kámo, tak ty seš hodně v p***, brácho. Kámo, on tam stál a on že jsme tady od 12. Říkám, no tak to vidím, brácho, že ty seš tady od 12. Halus, mastný streamer, mě to disí, ty kot. Nesta-based. Nesta-based. Mám pič. Jdeme někam, letíme. Viděl jsi Nesta můj nový... Frajer prostě tam sedí, kámo, takhle má na křivočepici, jak takhle tam sedí a... Bratu, 3 roky dozadu som doplňoval ketchup v Kauflande, takto se na mě ketchup zjebal, bol som z toho a teraz som tu. Máš vězovanou opici, to není opice, to je mimozemšťan ze znamení. Moje kasy ukazují to samé úplně. Jsem prostě dal dohromady, dal jsem to s tou hudbou dohromady a dal jsem to ven. Měl si jít do práce, to je hrůza. Může mi přestat zpívat do ucha? Ticho! Aha, Rí. No, Rivi. Mám 6 nábojů. 9. Můžeš nefajtit?
Snažím se. Můžeme, no. 9 nábojů, kámo. Není takový průser jako to, že... Pěkné. Čerstvě to teda 5,5 hodiny. Máš bán, Andrej. Kde seš? Čo? Dívej, dívej. Taky tělo se těžko dodžuje? To je pravda, no, jinak. Co řekne, mě zajímá, podle toho budeme reagovat. Co jako se tváří, že něco dokázal, nebo? To, co robil starý 3 hodiny. Starý může jít do p***. Kámo. To je tragéd, kámo. To je tragéd, kámo. To je strašný.